Ale to všichni víte vás o natáčení dalších aktualizací. Dnes s Julietou Diamond Paulus a konečně tu máme intro. Tak se máme intro líbí, jsem to nějak prostě udělala a ještě s Julietou tu jsem přes Skype. Ahoj. Já tak mimochodem jako nemám Skype, tak mimochodem jo. Takže trošičku zajímavé. Máme stejné podíky. A na dvojčátka. Tak a jo, ještě jsem vám chtěla jaksi poděkovat, zase, jako vážně. Já nechci vidět kopita nějaký Sony. Ale fakticky máme tady stojí v záběru. Tak, dobrý. Rád buď ticha. Protože to všichni dneska ruší. Tak, já jsem zapomněla, co jsem to chtěla. Ale Julie je můj tiskový mluvčí, takže mi to připomene. No, že já nevím, co jsi to chtěla. Jo, že něco poděkovat. Jo, chtěla jsem vám všem strašně moc poděkovat, jak mě podporujete prostě v natáčení a takový, že se vám ty má videa strašně líbí a že jakoby, že bych chtěla pokračovat dál a takový. Strašně moc si to, Clary, ty nemáš Star Rider, máš? A jak to, že nemáš věcičky na koni? Mám na věcičky na koni. Ale hvězdičky. Já Jakoby mám na ústečce. Já mám z druhé strany. A jo! Ne. Ale jistá to. Já nevidím. No to je jedno. Vače slepá. Jo, takže vám tady znovu moc krát děkuju, že opravdu moc si toho vážím. Já už vážně nevím, jak vám to mám říct. Tak a začneme tedy s dnešníma aktualizacema. Úkol není žádný, jenom je jeden nový obchod, nový hrad, který jsem viděla jenom na fotce a myslím si, že to bude jako kdyby jsme přijeli do světa Alenky v říši divů. A potom je nový šampionát, který nevím, kde se pojede, ale ten vám natočím zvlášť. Tak a jde se na to. Chvilka A šoku. jsme tu. No vypadá teď docela hezky, ale je takový, jaksi takový pohádkový. Hradby z Lega. Ale jo, vypadají tak. Lego, stavíme si Lego. Ale fakticky podívej se na to. Jo. Už si to vím představit. Hej, ale ty jsou dobrý. Představ si mě jako legáčka. Tady to ale vypadá dobře, ty. Jo, ještě se píváme dovnitř, tam si myslím, že se Valča. asi nic... No? Bez tak tu bydlíš. Naše výsost Valča. Bydlí na hradě. Ty stromy, to jsou divné. A to furt to stejné. To je to stejný, no. Ale ty stromy jsem si nikdy nevšimla, jako. Rebel. Buď jsem tak blbá. A nebo to vážně slepá. Vali, s kým se to bavíš, jako s takovou blbou holkou. Já tě zase nestíhám. Ale prosím tě, neblázni. Julie, ale jačnek. Hele, kdyby si viděla Poníka versus... No, Kvotra. něco napadá. Nějakého prostě jakýkoliv koně. Kvotra. Co? No, Kvatra, jo, taky. Takže tedy to je asi vše. Spíš... Ne, jsme Američanky. Nečekej mi ovečky! Ovečky! No, takže spíš tady to video bylo hodně ukecaný. Snad jste si ho užili. Víc videí bude tady z Julie. Ano. A s ovečkama. A s ovečkama. Jo, a jo, tak tedy u příštího dílu. Ahoj. Ahoj.